Ahoj všichni, vítám vás u dnešního Reflektoru. Dneska je čas na reflexi volební kampaně a taky se zamyslím nad tím, jak zvládat dobu, kdy je naše pozornost nepřetržitě bombardována informacemi různé kvality a jak v tom úspěšně přežít. Zažili jsme další kampaň plnou lhaní a strašení. Pokud bude kampaň založená na strachu úspěšná, tak se radikálně promění způsob politické soutěže. Protože ve chvíli, kdy lež není potrestána, tak se stává standardním nástrojem politického marketingu, říká socioložka Petra Guasti, která mimo jiné vede výzkumný tým zaměřený na polarizaci společnosti a populismus. A pokračuje. Jediný způsob, jak odmítnout kampaň postavenou na strachu a rozdělující společnost, je mít dostatečný počet voličů, kteří onoho kandidáta nebudou volit. První, na co se ptáte, je, zda to vůbec je legální, když se někdo snaží prolhat k moci. Zákon o volbě prezidenta republiky je v této věci jednoznačný. Volební kampaň musí probíhat čestně a poctivě, zejména nesmí být o kandidátech zveřejňovány nepravdivé údaje. Co ale s tím, když je mezi kandidáty černý pasažér a na pravidla kašle? Z každodenního života známe mnoho případů, kdy jsou na základě zákona firmy i jednotlivci nuceni chovat se slušně pod jasně definovanými sankcemi. Namátkou jde například o nepřiměřenou rychlost na silnici. Na tuto část volebního zákona ale nenavazují žádné sankce, ani orgány, které by se kontrolou dodržování zabývaly. Jedinou právní obranou je tak zneplatnit volby. Tento krok je nesmyslně razantní a navíc necílí na přímého viníka. Také mu nikterak nebrání v opakovaných volbách opět zákon porušovat. Například Úřad pro kontrolu financí v kampaních našel 3 porušení zákona v prezidentské kampani Miloše Zemana před volbami v roce 2018. A co? No nic. Babišova strašicí kampaň byla testem odolnosti celého Česka. Změníme tedy zákony, omezíme nějak šíření dezinformací, to všechno se dá, ale pomůže to nějak. Žádný arbitr pravdy v kampani není. Jsou to voliči. A kandidáti si musí hlavně pomoci sami. Nejúčinnější obranou proti strachu je popsat pravdivě, co se reálně děje. Jak někdo zneužívá strach. A nejlépe na to připravit lidi předem. Samozřejmě vydobít si prostor, aby tento základní fakt zazněl, třeba v médiích, srozumitelně, rychle a z úst důvěryhodné osoby. A ukázat taky, že se lidi nebojí. Setkání v Ústí, Ostravě a dalších velkých městech byla od Pavlových lidí výborná odpověď. A vtipy byly taky skvělé. A tak se volby staly, jak řekl Miloš Zeman, referendem o Babišovi. Zdá se mi, že nejlepší odpovědí je obrátit sílu strašení v kampani proti útočníkovi, tak jako se to dělá třeba v aikidu. A je tu hned další otázka. Co s dezinformacemi? Těžko je zakazovat, protože internet je plný nesmyslu. Kdo si chce, tak ten si je stejně najde. Získají punc něčeho zakázaného a bude tu i nebezpečí, že ve jménu boje proti dezinformacím bude odstraňována i pravda či kritika. Když jsem se včera bavil s přáteli u piva, dozvěděl jsem se, že v některých rodinách si navzájem hrajou. Zda se nechají napálit, vnouček posílá anonymní e-maily babičce a trénují si tak schopnost rozpoznávat věrohodné zdroje. Zajímavý nápad. Stát má taky odvést svůj díl práce, stejně jako mediální korporace. U státu by pro začátek stačilo, aby přestal v dezinfomédiích platit reklamu. A aby spolu s veřejnoprávními médii šířil osvětu. Teprve potom bych se vůbec bavil o tom, že v případě válečné či jiné propagandy placené totalitními státy by to měly soudy zakazovat či trestat. Ale na rozdíl od ministra vnitra bych tuto zbraň nedával do rukou úředníkům. U mediálních korporací by pro začátek mohlo stačit, když dají svým zákazníkům více možností. Jaké sledování zpráv by se líbilo vám? Zkusme si to představit. Mně by se třeba líbilo, kdybych si mohl vybrat témata, která mě baví. To důležité z politiky a ekonomiky, něco z mého města, něco málo ze sousedních zemí a to hlavně ze světa, názory inspirativních osobností, zpráva či podnikání, informace z justice, které se věnuju, pár vtipů pro dobrou náladu.
a aby převládaly pozitivní články nebo klidně články o nějaké nespravedlnosti, ale aspoň s návrhem řešení. Máme v Česku spoustu chytrých a moudrých lidí a je dobře jim více naslouchat. Vhodný mix delších úvah, středně dlouhých článků a kratších útržků. Když jsem si povídal s kamarády v hospodě, všichni používali více novinářských zdrojů, což je důležité hlavně kvůli naší slepé skvrně. Babiš, Bakala, PPF a tak dále. A moje přítelkyně by tam navíc ještě měla zvířátka a jejich videa. Feed by mi sestavil algoritmus. Jen bych potřeboval mít jistotu, že na moji objednávku a ne na objednávku někoho jiného. A vůbec, není to náhoda, že slovo feed znamená krmení? My jsme každý navyklí sníst misku jídla, kterou před nás někdo postaví. Nebo když přirovnání k jídlu budu pokračovat, fast foody také útočí na naše slabá místa. Jedna z mých nejhorších vzpomínek je, když jsem snědl 4 hamburgery z Mekáče v autě a vůbec mi potom nebylo dobře. Víme ale, že existuje i lepší cesta. Vědomě si rozhodovat o tom, co budu jíst, jaké jídlo si udělám dostupné, jestli si koupím junk nebo něco, po čem mi bude líp. A za dobrou službu bych si klidně i zaplatil. Jak u junk jídla, tak u junk informací platí, že silné libé pocity brzo vystřídá znechucení. Média bohužel honí kliky, takže jedou celebrity, pohromy, šokující zprávy, konflikty, erotiku a podobně a probouzí v lidech dopaminovou závislost. Je to stejné jako u sociálních sítí. Kdykoliv dostaneme náhodnou novou zprávu, vyplavuje se dopamin. Média také využívají zesílení podnětů strachu v amygdale našeho mozku, abychom rozklikli více negativní článků a oni vydělali více peněz na inzerci. A přitom se předhání v rychlosti, k čemuž je tlačí trh. Jistojistě vím, že na mých ideálních zprávách by nebyl nekonečný posuvník, který buď testuje moji vůli, nebo mě nutí skejsnout tam mnohem déle, než je potřeba. Ideálně bych dostal text do své čtečky v délce tak na 20 minut. A můžete se zeptat, co když mi něco uteče? Nikdo nemůže číst všechno. Důležité je najít si míru tak akorát. Strach z toho, že něco propásnu, je dneska už dobře popsaný fenomén FOMO, neboli Fear of Missing Out. Když se nad tím zamyslím, tak mám spíš radost z toho, že čtu to, co mě opravdu zajímá a nesnažím se sledovat všechno, což je nemožné. Podstatné je, abych se po konzumaci cítil lépe, tady v tomto případě informovanější, uvolněnější, jak chcete. Zatím jsem takový ideální způsob nenašel, proto by mě zajímalo, jakým způsobem sledujete zprávy vy. Napište mi do komentářů a já se na vás těším zase příští týden. We'll be right back.